Aloe vera je rostlina, která, když Bůh tvořil svět, tak rozhodně nepřišla zkrátka. Svými vlastnostmi, svým složením je dodnes nescela objevená a možná i drobně nedoceněná. Jako člověk, který už něco pamatuje, si pamatuju doby, kdy i moji rodiče pěstovali za oknem aloe vera, potom ji řízkovali, nakládali do vody, dochucovali citronem a celá rodina jsme žili v přesvědčení, že pro svoje zdraví děláme to nejlepší, co můžeme. Samozřejmě dělali jsme asi v dané době možné maximum, ale aloe vera, stejně jako všecko na světě, proto, aby plnila funkce, které se od ní očekává, chce, aby se jí věnovala patřičná pozornost. Myslím si, že právě v případě aloe vera, suroviny, která je využívána pro řadu produktů aloe vera essence, se toto naplňuje takzvaně mírou vrchovatou. Naše aloe vera pochází z Mexika. Je z oblasti Cuamavé, což je na jihovýchodě Mexika, a producenti, mimochodem je to firma, která svou kariéru zahájila v roce 1989 a od té doby se soustavně věnuje nejen pěstování, produkci a prodeji, ale také neustálému zdokonalování vývoje a technologií, dokázala skloubit staré tradice pěstování, dokázala skloubit výhody ekologického pěstování s moderním zpracováním. Toto vše se snoubí do jednoho zvláštního názvu. Ten název charakterizuje způsob výroby našeho aloe vera suroviny, koncentrátu, a nazývá se Total Aloe. Total Aloe nemohu popsat jedním slovem, protože se jedná o proces. Chtěl bych tady předeslat, že je to proces, který je dokonce patentovaný, vlastní číslo patentu, a není to nic jiného, než použití zdravého selského rozumu ve všech fázích produkce hotového výrobku. To znamená od fáze pěstování do fáze finální balení a expedice. Tam, kde uznal producent za vhodné, že je dobré využívat tradice ručního sběru, protože žádný stroj nenahradí lidskou kontrolu, používá lidský, čili faktor člověka, sběr horních několika lístků, protože to, co je na aloe vera to nejužitečnější, je právě dužina z jejich listů. Co se týká vlastního procesu využití maximálního množství užitných látek a benefitů aloe vera, i tady mexický producent přistoupil k tomu, že využívá nejmodernějších technologií a hovoříme zde o využití takzvané mikronizace. Mikronizace není v podstatě nic jiného, použil bych příměr, jestliže budeme vařit v kuchyni, asi málo kdo používá pro dokonalé dochucení sůl nedrcenou nebo nemletou, anebo nemletý pepř. V případě, že se jakýkoliv produkt namele nebo nadrtí, dochází k dokonalejšímu takzvanému biologickému využití všech účinných složek a komponent, které se dostávají daleko rychleji a daleko lépe do krevního řečiště a jsou jednotlivými orgány těla zpracovávány. Mikronizace je potom takový způsob, řekněme mletí, kdy dojde k rozmělnění dužin na částečky, které jsou v řádech mikrometrů, což asi nemusím vysvětlovat, jsou miliontiny metru neboli tisíciny milimetrů. Navíc mikronizace umožňuje jednu zásadní věc. Takto rozemletá hmota zaujme daleko větší prostor
a tudíž s daleko větším efektem právě vstupuje do organismu příjemce. Ale asi se všichni shodneme na tom, že daleko lepší je, než léčit nemoc, snažit se jí předcházet. Nebudeme se zbytečně strašit, ale i výzkumy Mezinárodní zdravotnické organizace dokazují, že změnou způsobu života dochází k tomu, že v populaci dnešní docela dramaticky narůstá výskyt civilizačních chorob. A můžeme mezi ně zahrnovat nárůst kardiovaskulárních chorob, diabetes, ale i takové zdánlivé maličkosti, jako je nárůst nadváhy napříč populací. Přispívá k těmto všem faktorům i to, že máme nedostatek pohybu a žijeme takřka v neustálém stresu. Zde všude by mohlo pomoci aloe vera, a to díky svým antioxidačním vlastnostem a schopnostem. Je schopno redukovat volné radikály, které v našem těle působí destruktivně a mají za následek výskyt velké spousty civilizačních chorob. Zrovna tak dokáže spolupracovat při řešení problému s krevním tlakem, při problémech se zažívacím ústrojím a podobně. Když jsme zahájili spolupráci a s ní související vývoj řady produktů Aloe Vera Essence, snažili jsme se o to, abychom veškeré pozitivní účinky rostliny Aloe Vera ještě zesílili přidanými komponentami, které vstupují do finálních produktů. Druhou samostatnou částí jsou potom doplňky stravy, které využívají extrakty z Aloe Essence, opět obohacené některými ryze přírodními produkty, které v kombinaci opět zesilují základní účinek Aloe Vera. Základem celé řady Aloe Vera Essence tvoří v dnešní době již 3 gely, a to gel Aloe Vera Essence s vitamínem C. Tento produkt využívá v maximální míře právě základní vlastnosti rostliny Aloe Vera. Jedná se o to, že ho lze s výhodou a velice dobře preventivně využít pro redukci vlivu volných radikálů v těle. Lze využít při překyselení organismu. A zde právě dochází k velmi dobré synergii funkce a vlastností Aloe Vera a přidaného vitamínu C. Druhým produktem je Aloe Vera Essence s hroznovým koncentrátem. V případě vývoje tohoto produktu jsme využili toho, že právě Aloe Vera Essence kromě svých antioxidačních vlastností dokáže velice dobře působit v oblasti prevence, co se týká výskytu cholesterolu v krvi a v organismu a co se týká čištění krevního řečiště a zabraňování výskytu kardiovaskulárních chorob. Je asi veřejně známým tajemstvím, že stejným způsobem působí na lidský organismus, co se týká pročišťování krevního řečiště a co se týká prevence proti výskytu kardiovaskulárních chorob, i hroznová šťáva a samozřejmě hroznový koncentrát. Je důležité v této souvislosti zmínit, že nevyužíváme, a při vší úctě k ostatním producentům, není to zcela běžná záležitost, pouze
hroznovou šťávu k aromatizaci, ale využíváme ji jako naprosto plnohodnotnou funkční složku tohoto produktu. Tady mi dovolte být drobně osobní, protože sám vděčím tomuto produktu Aloe Vera Essence s hroznovým koncentrátem za mnohé. Asi následkem stresu, asi následkem ne zcela ideálního způsobu života jsem se stal v roce 2015 onkologickým pacientem s nálezem na hlasivkách. To, že s vámi dnes mluvím a asi na mém projevu není patrný nějaký zvláštní způsob omezení, za to vděčím mimo klasické konzervativní léčby i tomu, že jsem užíval Aloe Vera Essence právě s hroznovým koncentrátem, a to opravdu v dosti velkých dávkách. Kombinoval jsem je i s kolostrem, s kurkuminem a díky tomu se podařilo na extrémně dlouhou dobu oddalovat negativní účinky ozařování. Takže na konci, když jsem měl debatu se svým ošetřujícím lékařem, odpověděl mi chlapsky a na rovinku: nevím sice úplně přesně, co děláte, ale děláte to asi dobře, pokračujte v tom dál. Vřele doporučuji všem, kteří mají jakýkoliv zdravotní problém, a ačkoliv nikomu nepřeju, pokud by se setkali se stejným zdravotním problémem, s jakým jsem se setkal před 3 lety já. Dalším produktem z řady Aloe Vera Essence gelů je Aloe Vera Essence gel s jablečným koncentrátem a extraktem acai. Tento delší název jsem použil záměrně nejen proto, že je to název oficiální, ale i proto, abychom znovu ukázali, že pro produkty této řady využíváme zcela a bez výhrad suroviny v podobě koncentrátů anebo extraktů. To znamená, že využíváme v maximální možné míře všech benefitů a pozitivních přínosů jednotlivých funkčních složek. Jestliže zmiňujeme jablečný koncentrát, mluvíme o něčem, co všichni známe, ale asi často a neoprávněně přehlížíme. Jablko dokáže opět naprosto geniálním a nenápadným způsobem přispívat k detoxikaci organismu, dokáže svými antioxidačními vlastnostmi opět redukovat vliv volných radikálů a co víc, dokáže tak jako aloe vera napomáhat snížení cholesterolu v krevním řečišti a krevní řečiště celkově čistit. Tady jsme použili extrakt a opět kladu důraz na slovo extrakt z plodiny acai berry. Acai berry je rostlina, která se pěstuje zcela a bezvýhradně v amazonských pralesích. Jedná se o poměrně vzrostlý strom, kde samotný plod acai berry roste v trsech, sbírají se vybrané plody, které se zpracovávají za velice přísných podmínek. Opět se jedná o to, že i acai berry dokáže upravovat funkci zažívacího traktu, dokáže opět přispívat k antioxidačním vlastnostem výsledného produktu Aloe Vera Essence s jablečným koncentrátem a extraktem acai v boji proti volným radikálům, které mají za následek devastaci našeho organismu, snížení jeho obranných schopností. Takže ano, i tento produkt dokáže nakopnout, nastartovat funkci vlastního imunitního systému tak, abychom nemuseli často a v nezbytných případech navštěvovat lékaře. Dalším produktem z řady Aloe Vera Essence je
produkt Aloe Vera Essence koncentrát se směsí bylin. V případě koncentrátu doporučujeme ne soustavné, ale občasné užívání, a to 2krát za sezonu v případě nutnosti vyčištění organismu detoxikační kůrou. Jak už jsme zmiňovali, organismus se trvale zanáší, a to volnými radikály, které způsobují celou řadu nemocí a s dlouhodobým shromažďováním v těle mají negativní vliv na celou jeho funkci. Essence Aloe Vera koncentrát s přídavkem bylin se doporučuje užívat na kůru jarní a kůru podzimní a doporučené dávkování je 2 lžičky, a to tentokrát čajové, denně, 1 třeba ráno, 1 odpoledne. Co se týká vlastního účinku a složení, opět bychom se opakovali, aloe vera má antioxidační vlastnosti, dokáže nastartovat imunitu organismu a společně s ní se skloubí funkce směsi bylin, ať už se jedná o ostropestřec mariánský s báječnými detoxikačními schopnostmi, vynikající vliv na funkci jater, ledvin a dalších orgánů v těle. Dále je to pampeliška dvoulistá, dále je to marakuja, neboli mučenka česky, jak ji asi zná většina z nás.